OK, let's go. Proběhnu to tudy, prostě nikdo nás nevidí, nejsme tady. Mám na jeden dole, ty vole. To snipu nenávidím, vole. Já jsem to. Já se z té hry poje... Je to v hajzlu, vůbec se v tom nedá hýbat. Nazdar lidi, já si tam dalšího videa, dneska tu máme Warzone Fortuneskeep a dali jsme si challenge, že se nesmíme plátit. Už jsme to ojebali tím Rebirthem, ale když budete chtít, zkusíme to i na normální mapě. Žádný armory, prostě jenom tohleto chlapský tělo! A dneska ještě vám chci připomenout, že zítra od 12.00 v sobotu je stream, který vám nesmí utíct, protože bude skvělej, bude tam spousta giveawayů, hostů, viď Pájo, a srandy. Najdete ho na kartě, takže si ho rovnou připravte si ho prostě. Jako ten stream, ne, že si ho připravte, ale bude to i Snapchat, takže jak chcete. No, dobrý, já jsem ready, vy buďte ready, jdeme na to. Nice. No, to bylo AFKčko, jo, takže nebudu dělat machry, když tam stál jenom a nejbal se. No, hraju to po dlouhý době lidi, takže buďte na nás. Buďte na nás to, tamhle ten debil. Je kreklej. Au. Tady jde ten druhej po mně, kur... Tam obi- tam furt, je tam furt, zpravo, zabednu tam nohle. To nevidím. U shopu, vlevo, tamhle, kupel se loubil. No je někde nahoře, já ho nevidím. Ti hodil nálet, sorry. Čekaj, jsem skoval na ten nálet, pojdu. Ten utíká pryč. Já to těším, jsem smyslil. Ten damage je begonný. Jednoho jsem sundal, on zvedá tady. Ježíš, mě tam hned cipou, já se posledu. Je kreklej. To je debil, vole, mě tam... Já se tak chci plátovat, ty vole. A tamhle běží týpek. Já se ještě nevrátil, vole. Ha. Takový to bude horší, no. Farsel. Ha. Chtěli jsme koupili pláty. Červený už, jo. Tady utíš, děkuji. Really? Mhm. I tady vevnitř jsou, jo, bacha. Oni jsou na střeše, bacha, jo. Chcel jsem tam nálet. Kreklej. Já jsem ho downu, zvedej. Já se zvedám. Fuck, záda vyběh. Jež. To byly nějaké. No, já zabili toho druhýho. Kam je to jedno, jdeme třeba na to, ať máme money rychle a loadies rychle, nic, počkej, to je stejně dole oboje, a já jsem úplně debil, tak to je ideální start, dva, když nesmíme hrát pláty. Ne. Ten jeden plátka. Ale proč nevyběh tebe, když to vidím. Ten druhý je tam nahoře, no. Tam ležel a druhý je pod náma, za náma. Tamhle je týpek zatím. No zabil jinej. Tam ne... Týpek zatím autem hned. Nevím, vůbec netuším. Nejde pes dálky, mají do snipe nějaký random. On tam kempí ve křesle. Nech to. Podívej se, kde je ten pes. Plný randomák, někde z prdele, vole. Co kempí ve křoví se snipou. Ten zabili tebe, jo. Jo. Ne, já jsem se plátnul, já jsem idiot. Já jsem debil. Zabijem, vole, co dělám, já to hraju debil. Já nám naboje, ty moje flašky máš. Ježiš, mi hátějí dva krrrrní výmr.
To je debil, naběh na ten granát a pak se nechá. Oh, oh, bacha, jde po mě. Tamhle bydlí kok, jo. Už tady běží k týpek. Ne, u mě, je kreklej v tom kouři. To padlo, jak k nám přišlo. Ty vole, to nedává damage ta nebo co? Mi prostě zdrhnul tady nahoru. Tam je druhý, ne? Proč jsi mi otevřel padák, ty vole? Tady. Tam tracker. Já mám úplně lagy. Co se tu děje? Tady letí týpek u mě, ty vole. Naproti jsou. Ty vole, prachy se sekly, ne, to je poděl. Já mám úplně lagy. No, já jsem ale... Ne, tak to se ti omlouvám. Co se tu děje? Já jsem u toho, ty vole. Jsem desítku. Klidně jsi mohl opět specialistů, ty vole. Ty jsi to nekoupil, aha. Jo, to forsa, jo, koupil, Aha. Já nevěděl, že musím aktovat, já se to na všem psal. Já ho koupil taky. A to tady někdo má teď zadarmo, vole, Foresight. Target mark, send it! This is Phoenix 3, strike inbound. Jsem cracknul něco, ty vole. Co jsem tam downul dokonce. Já jsem teď cít, ty vole, umřít, no ale osrám, no. Dobrý, je mrtvej, nemusíme tam nic. To nějaký killy máme teda, když už. Tamhle běhá na tom. Tamhle na velu tu jsem knutl, jak jo, to asi zvedne. Kam stát? Hoří, vybíhám. Šel dolů. Vole, yes, aspoň něco. Ty lidi, vy kempíte, a drž. Tady dole je tam vzadu. Někdo ho dělal. No, padá zase. Crack. A jen co si peč. Nenatíš na střeše. Asi blbej spot, ale vezmu to a zjistíme, kde je Foresight. Why? Jo, oni to chtějí taky. Já zdrhnul druhé do řeky. Kur, on je tady ten Black Market. Tam už nějak doběh, vole blbeček. Krklej, běží k tobě. Šurá. Mě to taky to našel už, jo, wow. No, tady u mě dole, pojď, to máš prachy. Ne, nepleť se, nemám prachy moc. Ty vole, proč stream tou pí***? No já jdem, to je moc vysoké. Sedívej tým. Tam dopadly dva čur. Mám tam kýpr zase randomně. To je tam hned u něj. OK, let's go. Proběhnu to tudy, prostě nikdo nás nevidí, nejsme tady, jsme neviditelní. Tam na jeden dole, ty vole. Ty vole. To snipu nenávidím, vole. Já jsem tam. Já se z té hry pojď. To prostě nic, ty vole. Já jsem tady dostal kill, dobrý. Kam to jde? To bude tady. Pak se to přesune sem, jestli to dobře chápu. Už jsem
jsem ho kreknul, ale bylo to úplně govnu. Nevěř, že fuj. Yes, yes, yes. Nice. Tak je druhej. Pacha ze střechy, ty vole. Prostý věděl, no. Tohle, tenhle pár je dobře postavu, není důvod. Dobrý, ten je kajklej v té věži. Já jsem downul v té věži, vole. Tam jsou dva, jo, pacha. To nevadí, vám nechlej, proč bude. Tamhle utekli dozadu, to přežili. Vzej k nám, jo, takže... Ne. Odkaď? Asi z té věže. Tady jsem furt save, jakoby. Já vím, ale jestli dostanu jedničku snipu, tak jsme... Já mám selfko. No, jestli sem půjdu, tak jsme... Ano, headshot. Musíme zade nějak proběhnout. Zlova nejde. Ne, tady už. Vevnitř ve stanu. Zprava nás pusher. Ne, mě! OK, víš, no, zadní, tady je poslední. Tady je, tady je, tady je, tady. GG count, GG baby, GG. Pěkně pane, pěkně. Dej mu finish watch. Hrozná hra. No pláty, ještě jsme to hrali tady, jinak bych se zhodl.